Ahoj, já vás vítám u objevu a přešlapů za srpen. Ani nemůžu věřit, že je srpen. Za prvý, že to tak všechno rychle uteklo, utekly prázdniny a tak. Ale hlavně, když se podívám ven, tak venku je tak ošklivě sichravo, že to snad ani není možný. Já se tady to ošklivý sichravý počasí snažím rozbít tohle s tou krásnou červenou rtěnkou, kterou mám teď na rtech. A to je rovnou můj první objev. A je to tahle dermakolí dlouhotrvající rtěnka, která má takový ten klikací systém, který já teda opřímně moc nemám ráda, protože když to jako nezakliknete takhle pořádně, tak ono to takhle vylejzá. Nicméně rtěnka sama o sobě je naprosto skvělá. Vníte, že je to prostě normální klasická červená rtěnka, maličko s takovým tím modrým studeným tónem, víc než s takovým tím teplým. Já jsem si ji kupovala hlavně kvůli té barvě, protože to bylo přesně to, co jsem chtěla. Jsem hledala takovouhle klasickou, ale studenější červenou. Je to teda odstín 08, je to prostě krásná červená, se kterou se podle mě nespletete. Je maličko suší, možná normální, spíš suší bych řekla. A s Too Faced primerem pod jakoby narty na vklidu jakoby 4 hodiny normálně nějakého mluvení a tak, takže myslím si, že na večer je úplně v pohodě. A na těch rtech na to, že jakoby je poměrně příjemná, nebo je hodně příjemná na to, jak jakoby vydrží. Takže myslím si, že stojí, já nevím, 120 korun, stovku, něco okolo toho. Koupíte to doma v Dreamku, v Rossmanovi, prakticky všude. Takže já si myslím, že pokud hledáte pěknou červenou rtěnku, tak tohle je ideální, jako ideální kombinace za úplně skvělý peníze. Takže určitě tady tu rtěnku nepřehlídněte, prostě pokud jste na lovu fakt tý perfektní červený rtěnky. No a teď budou moje objevy čistě už jenom stínový. A můj objev budou tyhle ty dvě sleek paletky, které teďkon jsou moje dvě poslední teďkon nový novinky moje. Za poslední asi měsíc. První je tahle Candy, která prostě má nádherný barvy. Má tam jak jakoby třpitivý, tak i nějaký matný. A ty barvy jsou krásné, šťavnatý, hravý, ideální prostě léto, jaro. A ta druhá je takováhle podzimní, kterou upřímně trošku jsem ráda za to sichravo, protože budu mít na tady tu paletku větší chuť o to. Takže to je taková, je celá matná, tohle je V2. A je fakt nádherná, jsou tam matný stíny a tyhle ty krásné teplý budou úplně skvělý na podzim. Celkově jsou tady ty paletky úplně úžasné, nemůžu říct, že by jedna byla lepší, jedna horší. Sleek má nádherně krémový stíny, takový jakoby máslový a hezky pigmentovaný. Jsou lehce na té prášivější straně, ale na druhou stranu to se dá zvládnout, není to nic, co by mi vadilo. A vzhledem k tomu, že ta paletka stojí, já nevím, 10 euro nějak tak, prostě do 300, máte tam 12 stínů a prostě ta kvalita je úžasná, takže ji to jakoby nemůžu vytknout. Je úplně jedno, jestli ty stíny v té paletce jsou matný, nebo jestli jsou třpitivý, pigmentovaný, jsou skvělé, řekla bych, že u té V2 ty matný jsou prostě úplně tip-top. V té Candy, nebo co mám i jinou paletku, tak ty matný nejsou až tak máslový, že ta V2 je na ty matný fakt povedená. Ale nejde říct, že když si koupíte od Sleeku paletku, co jsem zatím vyzkoumala z těch tří, co mám, tak nejde říct, že když si koupíte paletku, kde jsou jak třpitivý, tak i matný, že ty matný budou špatný. To si myslím, že se říct nedá, že takhle to je fakt jakoby výborná napříč těma finishema, napříč těma paletkama. Jakoby nemáte šanci se moc se Sleekem splíst, což je super, protože mě často se mě ptáte, jako kterou paletku si máte koupit a že chcete takovýhle líčení. Je to úplně jedno, prostě se podívejte na ty paletky a kde se vám bude líbit nejvíc barviček, který prostě asi nejvíc unosíte, tak to vemte. Protože mně přijde, že se moc splést nemůžete. Kamarádka jedna tam má Divine Storm, myslím, nebo nějakou koule, ještě jednu. Právě s těma nositelnýma třpitivýma a jako ta paletka je úžasná. A i ona s tím dělá nádherný líčení, jednoduchý, krásný, takže myslím si, že se fakt s těma paletkama nemáte moc šanci splíct. Prostě Sleek paletky opravdu skvělý, ideální, pohodlný na cestování, protože mají i veliký zrcátko, takže myslím si, že nevím, jestli jako fakt hledáte pěknou paletku, tak tohle
je podle mě úplně jasnačka. Si za ní prostě chcete dát ty 300, tak určitě do ní jděte. Další absolutní objev je, a to vám muselo být úplně jasný, tyhle ty stíny od Urban Decay, které jsou v odstínu Diamond Dog. Vidíte, že je to krásná třpitivá záležitost, takový skoro mokrý efekt. Já jsem si je přivezla z Milána a strašně mám ráda, mám s nima tutoriál, dávám ho dolů. A musím říct, že prostě stíny Urban Decay, víte, že já mám strašně ráda, obdivuju je a miluju je strašně dlouho. A myslím si, že pokud se chcete investovat do stínu nebo do paletky prostě víc, tak Urban Decay je zase něco, kde se nespletete. Možná vám přijde zvláštní, že jakoby říkám, že tyhle ty paletky jsou úplně skvělý a pak najednou mám stín jeden, který stojí jako dvě tady ty paletky, proč si kupuju jeden stín. Za prvý, podle pro mě je tady ten stín absolutně jedinečný a nikdy jsem nic takového nenašla, neviděla a přijde mi, že asi ještě dlouho neuvidím. Za druhý, je to pro mě srdcovka a za třetí, jako proč ne, neberte to, nesuďte to, podle mě soudím tebe. Podle sebe soudím tebe, prostě někdo se ty stíny dá více, nikdo prostě ne, pokud za to ochotný, nejste ochotný za to ty peníze rád, tak za to nedávejte. Ale já teda za tady tu nádheru ty peníze klidně dám, protože tohle je fakt úplně krásný efekt, uznejte, že jako tohle z toho navíčku je opravdu něco nádherného. Kvalitou je to prostě furt Urban Decay, takže prostě naprosto, naprosto v pořádku a k tomu je to prostě něco neskutečného. Takže určitě Diamond Dog, to je můj nový štěňátko, jako milník, se kterým se ráda mazlím. Tak a poslední takový objev, už trošku slabší, ale furt asi jo, je tahle paletka od NYC. Nebo teda NYC, nebo prostě New York Color, to je úplně jinak, to čtete, všechno to znamená to samý. A tahle z toho takovýhle krásný quattro je sice pěkný, mě stalo nějakých 60 korun, ještě dokonce je ve slevě. Je to objev, ty stíny jakby nejsou vůbec špatný, ale mám tam několik problémů, který si myslím zabraňují tomu, aby třeba tahle paletka doběhla tuhle, jo, nebo jakýkoliv paletky od Sleeku. Na druhou stranu na tu cenu je to furt fajn. Ty problémy jsou, že ty barvy jsou takový lehce jako našedlý. A mezi těmahle dvouma a těmahle dvouma už jakoby moc není rozdíl. Pardon. Moc není rozdíl, jo. A hlavně ne na víčku, nebo tak jako mně přijde, že by mohly být ty stíny daleko jakoby zářivější, víš, že jsou takový jako, vidíte, lehce takový zašedlý, jo, jsou takový prostě, není to prostě červená, burgundy, krásná, zářivá červená, ale taková jako hnědá do červená. Já chápu, že spousta lidí to může vyhledávat, že prostě nemají rádi něco extra zářivýho, ale já asi z těch lidí úplně nejsem. A říkám, ty stíny prostě působí daleko víc jakoby zašedlec potom na víčku, než jsou takhle v té palece. Výdrž je OK, aplikace je OK, zase trošičku víc prášen, přijde mi, že ještě rozhodně víc než ty Sleek. Ale dá se to zvládnout, ta manipulace s nima není nějak tragická. Znovu za tu cenu je to něco, co dokážu jakoby akceptovat a respektovat a smířím se s tím. Zas ale musím říct, že možná bych si radši koupila takový ty Catrice paletky, mám s Catrice paletkou jednou takovou velký tutoriál, nemám ho když tak zase dolů. Takový ty prostě od Catrice ty čtyřky, ty jsou úplně skvělý, ta kvalita je úžasná a určitě mi práše jej a přijde mi, že tu barvu, na kterou se tam díváte, tak to opravdu dostanete, zatímco u tady toho mi přijde, že to úplně tak není. Že v originále tohle stojí, já nevím, skoro 100, tam to stojí 120, já bych asi šla radši do té Catrice, ale neříkám, že tohle je špatná záležitost. Prostě pokud tak nějak hledáte jako pěknou paletku za hodně málo peněz, tohle není špatný nápad, ale myslím si, že když si připlatíte ještě o trošičku víc, tak dostanete ještě trošičku víc kvality. Na druhou stranu furt nemůžu říct znova, že tady to není použitelný. Takže myslím si, že pro spoustu lidí to bude objev. Pro mě asi ne tak jako velký.
Ale říkám, nemůžu jí zase jako prostě hanit, protože to zase jako by nebylo úplně fér. Teď už ke dvou mojim přešlapům a tím prvním je tahle ta tvářenka od Catrice, která je z kolekce Candy Shock a vypadá takhle naprosto nádherně. Taková krásná, světlá, prostě Barbie švýkačková, růžová. Ale já s ní mám jeden problém a to je ten, že ona není moc pigmentovaná. Jako já když ji tady takhle jako vydřu a pak ji vydřu do ruky, tak ji jako nanesu. A já jsem teď teda hodně opálená oproti tomu, co jsem byla, když jsem si ji kupovala, takže takhle vypadá jako fakt jako světlej flek. Normálně tady to je na mě jako lehoulince na růžovělý. Nedá výdrž, určitě nedá 12 hodin. Já ji normálně nanáším takhle jako. Že ji normálně chledávám jako, jo, rovnou, takhle ji nanáším a pak ji jakoby rozetřu štětcem, protože bohužel to jako jinak nejde. A já jakoby produkty Catrice mám ráda, přijde mi, že zase to je jako levná, ale fakt superová záležitost v tom, že prostě je kvalitní a je nápaditá. Tady to bohužel teda nic moc, ale zase jako byla to limitka, tak tu už asi možná předpokládám nekoupíte, když já jsem já ji furt jsem ji viděla v takových těch výprodejových stojancích. Ale znova bych teda do ní nešla, jako. Říkám, nějak úplně to není to, co to vypadá, že by to mohlo být. No a poslední přešlap je něco, co jsem vůbec nechtěla, aby to byl přešlap. Ale jakože hrozně nechtěla. A to jsou tady ty Aiko Skinny Liner. A já jsem vám říkala v nákupech a novinkách vlastně před měsícem, že jsem si teda koupila a že Aiko jako je značka, o který se u nás podle mě moc nemluví. A právě dělají tyhle ty fixkový linky, který takhle vypadají, že jsou úplně skvělý. Vypadají, že jsou krásně jakoby černý, pigmentovaný. Jo, a že jsou fakt fajn. Ale, já jsem se koupila, protože vím, že používají často Asiatky, které mají problém s tím, že se jim obtiskávají, že jim linky nevydržej. No, ale teda musím říct, že mě moc teda nevydržej. Já mám masnější víčka, ale zkoušela jsem je dávat na color tattoo a na všechno možné, co mi normálně drží. A není to úplně ono teda. Jakoby ta pigmentace je poměrně fajn, mohly by usychat klidně černější, klidně i matnější. S tím se smířím, není to nic tragického. Přijde mi, že ale když v momentě, kdy je nanesete na ty stíny, tak oni na ten fix se strašně těžko, nebo hodně chytají ty stíny. A po další manipulaci je musíte nechat den odpočinout a nemáte šanci s nima kreslit. Já teda jakoby mám dva, jo, jeden mrňavý, jeden velký, ale prostě jako já jako pak jsem v procesu toho, že prostě dva dny z týdnu čekám, kdy mi jako zase se nastartujou, jo, což určitě není prostě fajn. A hrozně rychle se to obalí stínama. Nevím, nikdy mi to jako úplně nedělali jiný takovýhle fixky, ale tohle z toho mi přijde, že to dělá extrémně a poměrně rychle jakoby bledne přes den při nošení. Takže vy si takhle dáte černou a pak už půlce dne už má jako šedivou. A večer už jako nemáte moc ani ty ocásky, protože prostě se jako udrolej a není to prostě úplně ono. Možná pokud nemáte masný víčka, pokud nejste náročný na to, aby ty věci opravdu vydržely, já nevím, 12 hodin a tak. Takže myslím, že to jako asi není úplně problém. Já jsem na ně poměrně náročná a mým testem teda úplně neprošly. Aplikace, manipulace, jakoby no, manipulace s tím je úplně skvělá. Fakt si myslím, že najdete levnější alternativu u nás v drogerii a nemusíte prostě objednávat Aiko, bohužel. Tak tím teda jsem završila srpnový objevy a přešlapy. Mě by schválně zajímalo, jaký vy používáte linky nejradši. Jestli máte nejradši klasický tekutý, nebo jestli máte rádi takhle jakoby v tom fixu, v tušce, gelový linky. Jaký ten typ prostě té aplikace vy nejradši volíte, pokud teda samozřejmě si děláte linky, tak jaký typ té aplikace vy rádi volíte. Tak to by mě zajímalo, jaký budou schválně nejpopulárnější. Asi netroufnu jako ani tvrdit teda. No uvidíme, vyzkoumáme to. No a to je všechno.
Jo, a já ještě moc poděkuju Adelce, která mi naposlala kvěle zápisník. A já už jenom používám takhle. Ski, na videa. Tak to moc děkuju. No tak jo, tak to je teda úplně všechno, mějte se hezky. A doufejte v hezčí počasí, v nějaký teplo, velkou sluníčku a tak podobně. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!